jedním z nejvíce navštěvovaných míst regionu Podhorlicka je přírodní rezervace Zámecký park Kostelec nad Orlicí. Toto místo jsem navštívil letos již po druhé a pozoroval změny a nové květiny. Miliony bledulí jarních, talovíny, krokusy, jiné rostliny a dřeviny jsou poslem přicházejícího jara a vytvářejí nádherné květinové obrazce. Vše za přispění sluníčka jen zvyšuje mimořádný zážitek z prohlídky těchto míst.